Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír Smejkal. Dobrý večer, pan Vladimír Smejkal je na jednu stranu odborník na společenské chování nebo na etiketu. A na druhou stranu ale se zaobíráte jaksi e-governmentem a elektronickýma komunikacema? Také. A ještě spoustu dalších věcí. Například? Například výtvarným uměním jsem hodnotitel tady dokonalé knihy Paula Maura. Vy jste taky hodnotitel? Ano, já jsem taky hodnotitel. Ono to vypadá, že já jsem jediný, kdo v tom nejede zatím. Asi tak. Jsem ochránce zvířat. To já taky. Titulky. Byl jsem předsedou Pražského spolku ochránců zvířat. Takže jste byl všude předsedou. Vy vypadáte, že jste hodně jako předsednický typ. Já byl i předsedou třídy na základní škole. Já taky. Hmm. Ale já byl, já měl všechny funkce, protože u nás říkali, že chtějí mít kult osobnosti. Mě pak posléze, když spolužáci zdivočeli, tak mě zbavili těchto funkcí, což mě velice potěšilo. No možná jste na to nestačil, že jo? No oni pak jako v té pubertě už měli takové ty zájmy, že prostě asi jsem nebyl ten hlavní vůči duch na ty, jak bych to řekl, na ty veselice. No ale třeba v tom elektronickém, nebo dá se říct elektronický právo, nebo? Dá se říct. Všechno, co nějakým způsobem souvisí s elektronickou komunikací. No, tak v tom byste velký odborník, tom, tak nějak věnuji se tomu zhruba 20 let. Jste tam někde předsedou? Ne, pouhým členem. Ale tak jak to? Jak to, že zrovna tam to nedopadlo? Nemusí člověk být všude předsedou. Ale prosím vás, co teďko říkáte třeba tomu Wikileaks, když jste tamhle tak fundovaný? No, to je složitá otázka. No a zkuste nějak jednoduše na ní odpovědět. Právě na složité otázky nejsou jednoduché odpovědi. Já jsem z toho trošku zděšen, protože domnívám se, že to výrazně změní, dalo by se říct, i poměry a vztahy na světě. Hmm. A já nejsem nějak nadšen z toho, že se to děje takto, řekl bych možná jednostranně zaměřené, jenom proti někomu a tak dál. Ale nemáme zase tolik informací. Jo. Já jenom říkám prostě, nejsem z toho nadšen. Nadšený. No tak ono z toho nemůže být člověk nadšený. A svým způsobem, já vám to řeknu takto, zveřejňovat cizí depeše, cizí dopisy a tak dále, je prohřeškem proti společenskému chování. Ano. Já jsem donesl dárečky. To jste hodné. Byl jsem dopředu informován, že hodné, řízek jste nevzal, ale je hodné přinést panu Krausovi dáreček. Ano. Ale já jsem donesl dáreček i paní Čvančarové. Takže ano, to pro hodné. Vás velký lexikon společenského chování. Ano. Tím nenaznačuji, že byste to potřeboval více. Ne, to jste hodné. A pro ano. paní Čvančarovou menší lexikon společenského chování. Ano, a my si to, Jitko, můžeme číst společně a vyměňovat si ty knížky. Dobře. Můžeme se sejít a vyměnit si knížky. No a prosím vás, ještě třeba ta moderní etiketa, třeba mobil. Takový no. to, jak vy s někým jste a najednou ten vedle začne řvát, no tak ho pošli, a to je sprostej, a je to od vás metr. A vy nemůžete říct neřvit, no můžete, ale někdy si to nemůžete dovolit, tak si z hlediska takový fyzický. Ano, někdy dispozice, prostě jsem byl fyzicky disponován, no. Tak je to hrozné tohle. No. Samozřejmě někteří lidé jsou chudí duchem a myslí si, že do toho musí křičet, protože ten... No aby to doletělo až k tomu druhýmu. To ano, to dělala moje 99 a 3/4letá babička, když ano. telefonovala. Ale v jejím případě chápu, že si nedovedla představit ty technické záležitosti. Pardon, a vy teda ševelíte do telefonu, jo? No já hlavně, pokud mám hovořit, tak odejdu někam prostě. No to vím, no, ale vy nekřičíte do toho. No, nekřičím. No ono záleží, jak to okolí to vnímá. Mě totiž říkají někdy, že křičím. No já se snažím telefonovat tak, aby tam okolí nebylo. To jedete někam za město a... Si brnknou? No ne, ale prostě jsem-li na jednání, omluvím se, odejdu. No to jo. Jedu-li v městě... A kam jdete, když se omluvíte na jednání? Ono vylezete, ven, tam je plno lidí. Ven. No tam je kravál ale... zase. Na záchod, ne? Vždycky všem se tam nějak... se hned vedle se... Vždycky se nějaké místo najde. No ale mě... já vám řeknu jinou věc. Na tyto věci... Najde ideální... se místo, kde je úplný klid, tam většinou není signál. Na to je ideální SMS. Pošlete SMS-ku. SMS-ka. Prosím vás, je nějaká etiketa SMS-ky? Je, samozřejmě, jo. že je, ale ona se hodně podobá normálnímu psaní. Normální korespondenci. Prostě nepíšte do těch SMS-ek to, co může toho druhého urazit.
Mimochodem, to je dost taková věc, problém mailů a SMSek a toho všeho. Ta rychlost reakce. Vy si to nerozmyslíte, vy odpovíte, to se třeba stává u mailu. Ano. A pak ty lidi už se do sebe zaseknou a pak už se navzájem uráží a už to prostě no a dá graduje. Se to spravit pak smajlíkama rychle. Jo. Dáte hodně už, smajlíků do každý věty. No, pak už ne, já jsem takové maily viděl totiž. A jednoho zavračeného, ale jinak samý smajlíky. Ta rychlost reakce je bohužel nerozumná. Jo. Než napíšete ten dopis, teda já nevím, jestli ještě dneska někdo píše dopisy. Píšete dopisy? Já dopisy ne. Jenom maily. Jenom maily. No ale tak počkejte, vy se tak tváříte, já jsem vám byl podezřel jako člověk, který píše dopisy? No ne, psát dopisy je hezké. A vy píšete zvyk, dopisy? Se vytrácí, čas od času ano. A to sám sobě si pošlete dopis, nebo? Někomu no. Pošlete a on někdy budou... jsem tak zoufalý, že by ho poslali sám sobě. Ne, jakože ho pošlete a pošta ho doručí. Představte si, že jo. A dokonce jo. Posílám dopisy obyčejně a oni dojdou. Jo, vy si zkoušíte poštu, jestli pořád tak. Existuje. Tak. A pane profesore, co vy přednášíte? Já dneska přednáším něco, co bych nazval, jednak tedy samozřejmě to elektronické právo, datové schránky, elektronické... Ty datové schránky, co tomu říkáte? No to je trošku moje dílo, tak jako... To je trošku vaše těžko, dílo? Těžko budu jako kálit do vlastního. Datové schránky jsou úžasné. A já vám něco řeknu, tak já jsem si nedávno zařizoval, jo? Ano. Přišel jsem, úřednice byla velmi vlídná. No vidíte. Já říkám, já chci datový schránek. To je datových schránek. No, počkejte, až to dopovím. Já říkám, já bych chtěl si založit datovou schránku. A ona se takhle rozlídla a řekla, opravdu? Já říkám, ano. A říká, opravdu to chcete? Jako přátelsky říkám, ano, a říká, já vám to nedoporučuji. Fajn, sdělte číslo pošty, jméno ne, úřednice. Ne. A já jsem statečně hrdě řekl, přesto to chci. A ona udělala dobře. Ale například... Takže ji máte. Mám ji. Výborně, tak nepočkejte, ale například ta aplikace no. Na to vyplňování, no. To je asi minus 30 let dozadu teda. Jo, hold, dodavatel. Ne, jo, hold, to není možný takhle to dělat, takovýhle šlendrián. To je aplikace, ale z doby 602, to je jako jsme tady v roce 90. Ne, mně se to taky nelíbí. Ne, nelíbí, to je šlendrián, co to je? Obraťte se na dodavatel. No, vy říkal, že jste toho otcem trošku. No, ano, ale jako... Tak tatínku já bych vám chtěl říct. Tatínek skončil u toho návrhu a u toho právního vymezení. Ale ti dodavatelé to trošku... No a co tomu říkáte? Pokazili, no, že mi trošku to dítě udělali s nějakou takovou vrozenou vadou. No to je... Teď to ověřu... Ten certifikát, tady si skopíruj text, dáš ho do složky, jsem... Co to je? Já všude na světě řeknu certifikát, přijímám, ono uloží. A tady, vypište ty znaky, vyznačte, přeložte, kopit, tadyhle no páste. Hod. Dítě má skroucenou nožičku, narodilo se prostě takhle, ale to se dá prý časem nějak spravit. No. Ale mi pracuje na něčem lepší. Přijďte, neskoušejte na to dát dojemněji příměr invalidního dítěte. To je neetický. Pane Krauzím, my pracujeme na něčem lepším. Jo. Dynamický biometrický podpis. Dynamický biometrický, to je ale něco, co jsem si dlouho říkal, že tu chybí. Tak. Dynamický biometrický podpis. Vy se podepíšete tak jako dřív, zapomenete na všechny certifikáty a na všechno, podobné blbosti. No. Akorát, že se budete podepisovat na speciální podložce, která snímá rychlost toho, jak píšete. Ona mě celýho sejme. Prostě vás to sejme, ale ne jako obrázek, ale jako vektor. Vy se stanete jako vektorem. Vektor. Já tak. Se stanu vektorem. Stanete se vektorem. Jan Vektor Kraus těší. Tak. A ten vektor vašeho podpisu bude uložený a když se kdykoliv znovu podepíšete, ano. Tak se to porovná a řekne, jo, je to Kraus. Dobře, já lehce onemocním Parkinsonovou nemocí a vylítnu z vektorů na to tata. Ano. Bude to nový takzvaný Jan Vektor Parkinson Kraus. Kraus. Ano. A řeknou, můžeš posílat dopisy panu profesorovi Smejkalovi, ale běžnou poštou psaný na stroji. Ale obecně vzato se tvrdí, že skutečně tyhle parametry jsou u každého člověka naprosto individuální. A opačně, že to prostě nelze napodobit. Že napodobit lze ten obrázek. Ale tu rychlost, tu sílu, ten tlak nejde. To je prostě takhle, obrovský posun. Protože máme ty vzorový podpisy přesný. V bance, jak vám řeknou, neodpovídá, pošlou vás domů, že? Prosím vás, vzorový podpis. Vy jste před 5 lety přišel do banky po prohýřené noci s veselými krasavicemi. Přijďte, mluvíte o sobě, ne? Třeba. Kdokoliv. Já tohle nezažil, vůbec nevím, o čem mluvíte. Kdokoliv z nás. Prohýřené noci s krasavicemi jsem přišel krasavci, do banky. Dobře. A tam vy žijete pěkně, vy umíte žít naplno.
Na to, že jste profesor, tak jako ano. Žijete na... Dobrý, promiňte. Tam jste vytvořil podpis a za 5 let ano. Tam lehce zhulený bankovní úředník. No. Má to porovnat. Je vám jasné, že to vůbec o ničem nevypovídá? Ne, tak jak jste to popsali, to proto přesně. Proto taky nejvíc podvodu se dělá s těmi písemnými platebními příkazy. Jo, tam se dělá nejvíc. Vůbec žádné internetové bankovnictví proti tomu vzor bezpečnosti. Jo. No a ještě teďko teda, ty schránky jsme probrali, elektronický podpis. No, elektronický podpis nahradíme dynamickým biometrickým podpisem. Jo, to máme tohleto. Tak. Ale nějak jsme zapomněli na tu etiketu. No, co byste k tomu chtěli ještě říct? Ne, tak to víte, tohle mě hrozně zajímá, tak... Já to chápu, já vím, že jste technologický fanda. Tohle je moderní trend, ale tak k tomu chování... Co bych řekl? Tohle je nejobjemnější nebo nejobsáhlejší knížka na toto téma, která vyšla od počátku druhé světové války u nás. Najdete tam všechno. Je tam všechno. Ano. Prosím vás, líbání ruky. To ano. Tady mělo přestávku asi 50 let. U nás ano. Byl to prostě buržoázní přežitek. Ano, několikrát jsem viděl chlapa, jak volí s autenticky ruku dámě a ta se šla rovnou, odebrala do koupelny. Jak je to s líbáním ruky přesně? Symbolicky. Ano, ale to znamená, zase, aby to nebylo takový nazdar. Jako no ne, pozvedneme ruku tak jako ažk, ale dotek neprovedeme. Ažk, jako o dálku asi. Ukažte. Tak to, prosím. Jste líbal ruku takhle? Ano. No, tak já podávám ruku chlapům, ale jak byste líbal? Nebo vy se to předvede? Líbání ruky... Samozřejmě v takovém pololežmo pozici se to předvádí hůř. Ano, ne, ale ona spousta chlapů si myslí, že mají opravdu políbit tu ruku. No, já jsem si to všiml. Všiml jste si toho? Všiml. A blasknou ještě tak? No, že jo, tak to je takový... Možná to pletou s něčím úplně jiným. No, ale co jsou ještě takový kiksy, takový, který se hodně často objevují? Kiksy? Nebo chyby? Kiksy, já vám řeknu jednu věc. Mnoho lidí si neuvědomuje, že tady platí ten princip společenské významnosti. A že vždycky prostě to určuje, jak se ty lidé mají k sobě chovat. Čili společenský méně významný, zdravý společenský významnější. No dobře, já ho potkám teď, jak se proměříme. Řekl, co ty děláš? Dobře, tohle. Pak mě pozdrav a já ti pak odpovím. No. Nebo... Říká se, že když se neví, tak ty lidé zdraví první, ten je zdvořilejší. No to jsem takhle zdravil lidi a neodpovědělo mi. No, to je další problém. Já tady furt zdravil a nikdo neodpovídal. Stojím doma na dvoře, okolo chodí lidé a je pozdravím a oni neodpoví. Já si připadám v ten moment jako idiot. No možná to je proto, že jste na tom dvoře, ne? No, že tam... Já tam nemám zeď, jako. Oni mě vidí. Jo, takhle. Já myslím, že stojíte na dvoře a zdravíte lidi. Ale oni po vás nevědí, jak vám nemůžu jako odpověď. Ale říkaj, tady někdo říkal dobrý den. Ale třeba ještě zase vrátím k té společenské významnosti. No lidi si zase myslí, že se mohou vrhnout na toho společensky významného a jmout se mu třást rukou. To není pravda. Ten společensky významnější vám tu ruku musí nabídnout. No a teďko, jak se porovná společensky významný a dáma? No právě platí 3 pravidla. Pánové, je to smutné, ale společensky významnější žena než muž. To není smutný, to je dobrá zpráva. Tak. Společensky významnější, to už jsme tady řekli, nadřízený než podřízený. A společensky významnější je starší než mladší. A tyto 3 pravidla, to vám stačí na to, abyste se zorientovali v základních společenských situacích. No nevím, jestli to stačí. Stačí. Pak už je to otázka zdravého rozumu. Když se potkám s Madonou, kdo zdraví první? S kým? S Madonou. S Madonou? Lourdes? Lourdes? Ne, s Madonou. Kdo s Madonou? Zpěvačko. Vyjde do Lourdes, čoče. Madonna, jedeme. Dva důvody zdravit jako první. Ona je společensky významnější. Ona je společensky všeobecně významná. No tady nikdo nezná za stolik. Jako, nebo... A je to žena. Čili první zdraví Madonu já. Je vůbec někdo, kdo zdraví první mě? No. Upřemýšlejme. Budeme hledat. Dejte mi, když tak věděli, byste někoho našel. Já bych toho člověka rád navštívil. Vladimír Smejka.
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek, a když se budete dívat, bude to hodně první.